připojení. A pokud se vám tento periskop bude líbit, dávejte srdíčka, stačí poklepat dvakrát na obrazovku. Takže bavil jsem se s tím kamarádem a vymysleli jsme produkt, vymysleli jsme, co a jak by mohl dělat, jak by mohl jako vystupovat, jestli pod svojí značkou nebo pod nějakou jinou značkou. A když jsme vlastně tohle se takhle dobrainstormovali, tak on se tak jako zastavil a zeptal se mě, no jo, a co mi na to řekl jako, no, ale já se jako bojím toho, co mi na to řeknou. No a já jsem se ptal jako, a kdo ti na to řekne? No kamarádi jako kamarádi, známí. Říkal, jaký kamarádi? No a on mě na to odpověděl, díky za srdíčka, super. A mě odpověděl, no kamarádi na konferencích. Říkal, ježišmarja, vykašli se na ně, ty kamarádi na konferencích, jako lidi, který potkáš jednou za půl roku, jednou za tři čtvrtě roku a ty kvůli ním něco neuděláš. Jako dostávat zpětnou vazbu, dostávat informace od druhých je super. A pomáhá nám to utřídit myšlenky, pomáhá nám to utřídit naše nápady, ale určitě by nás to nemělo blokovat v tom, co děláme. Takže určitě názor kamarádů z konferencí, který jen tak někde člověk vidí, jako není úplně ten nejrelevantnější. Ale to není jediný názor, jako lidi, kteří nás ovlivňují. Vlastně ten asi nejsilnější hlas v naší hlavě, který nás ovlivňuje neustále a na který se moc nedokážeme vykašlat, je hlas našich rodičů. A neustále si říkáme, jako, co by na to řekli naši rodiče, kdyby jsme udělali tohle nebo tamto. Co by na to řekli moji rodiče, kdybych nešel tady na tu vysokou školu, nebo co by na to řekli moji rodiče, kdybych spustil takový a takový projekt. Co by na to řekli? Třeba nás pochválili. Moji rodiče chtěli strašně, abych vlastně šel po Gimplu na práva a já jsem jim řekl, že ne, že půjdu na IT. A to víš, že jsme měli doma nějaké pšenice a musel jsem si prosazovat svůj názor. A nakonec vlastně se ukázalo, že to byla dobrá cesta, že jsem si vybral IT, protože bych asi dneska nedělal to, co dělal, tak strašně mě to nebavilo, jako mě to baví. A naopak ty právní věci, když musím někdy ve firmě řešit, tak je to neskutečný oprus. Takže občas je dobré si jít tou svojí cestou, najít si ten svůj názor, poslouchat trošku ten vnitřní pocit, to, co nám to říká. A tak trošku srát na to okolí. Protože ona nás dost často svádí z cesty a úplně to nejhorší, co pozoruju, že se děje, je, že nás to vlastně blokuje od té akce. Takže ten člověk místo toho, aby udělal aspoň něco, tak on radši neudělá vůbec nic. On radši neudělá rozhodnutí, on radši se prostě bojí a ten strach ho tak paralyzuje, že vlastně se rozhodne nejít do té akce. Rozhodne se neučinit to ten krok. A já jsem si jako takový pro mě třeba nejvíc osvobozující v historii mého života a mého podnikání, co bylo, tak bylo jedno velmi důležité uvědomění. A to uvědomění bylo, že vlastně nikoho nezajímám. Jo? Nikoho nezajímáš. A je vás tady 12 lidí teďka mě tady sleduje, určitě mě někteří budou sledovat ze záznamu a vlastně my všichni nikoho nezajímáme. A je docela zajímavá myšlenka, ne? Líbí se? Jestli se líbí, hoďte srdíčka, ať vím, že tato myšlenka se líbí. Já vám ji hnedka vysvětlím, jak to vlastně myslím. A proč nikoho nezajímáš? Nezajímáš nikoho proto, protože ty ho možná zajímáš v tuto chvíli. A nevím, jako asi když vezmu pistoli a někomu ji namířím na hlavu, tak asi ho budu hodně zajímat, jo? To je jako celkem logické. Ale když si vezmu tu jeho peněženku a odejdu, tak pak zavolá policii a pak už ho možná ani zajímá, pak někde tu peněženku najde a pak radši už ho zajímat nebudu. Nebo představte si, jak jste strašně zajímali vaše spolužáky na základní škole. Byli jste spolu dnes a denně, 6-7 hodin, prostě furt jste spolu trávili čas, furt jste byli spolu, házeli jste C-čka, házeli jste čáru a nevím, skákali přes gumu, nevím už, co se vlastně všechno na základce dělá, občas jste teda jako i v té škole dávali pozor. No a vzpomeňte si, co děláte dneska. Jako mě je třeba 31 a už hodně dlouho jsem se neviděl s nikým ze základní školy. Ne, že by mě nezajímali a na Facebooku občas někoho vidím, ale posledního spolužáka, kterého jsem viděl ze základky, jsou možná 2 roky. Ze střední jsou to, vlastně teďka se tady stalo o víkendu, ale když to vezmu předtím, tak je to pár týdnů třeba. Z vejšky se uvidím s nějakýma kamarádama zítra, ale jako reálně vlastně zajímá vás, nebo myslíte si, že zajímám někoho z té základky a že já chci žít život někoho z té základky, jako co oni vlastně dělají? Myslím si, že ne.
A takhle je to podobně vlastně i s dalšíma lidma, jako občas se mění zaměstnání, měníte pozice ve firmě, měníte kolektiv, měníte kamarády a měníte životní partnery a tak dále a nevím, jestli ještě vůbec bych zajímal nějakou svoji první partnerku nebo vůbec ne. Takže stejně tak to je jako všude jinde. A toto všecko, koho zajímáte, nezajímáte, tak to je velmi důležité, protože když se člověk uvědomí, že nikoho nezajímá, jo, jasně v té rodině, jo, tak jako tam je to asi trošku něco jiného, ale v tom okolí, v tom pracovním okolí zejména, tak vás to velmi osvobodí. Osvobodí vás to v tom, že najednou začnete dělat věci, které vás fakt baví. Začnete dělat věci tak, jak cítíte, že jsou nejlepší, že by se měly dělat, že by bylo dobré udělat proto, protože prostě to tak cítíte a jdete tou cestou. A neděláte to proto, že váš kamarád, kterýho jste už 14 dní neviděl, si myslí, že to je prostě strašná blbost. Mám tady spoustu mailů, dostávám třeba od lidí, kteří vlastně řeší tohle z toho a řeší to v tom vztahu, že vlastně to okolí, které vlastně stejně nezajímá, tak je stahuje z té jejich cesty třeba podnikatelské, z těch jejich nápadů. A jako za ten život člověk obmění ty kamarády, obmění to svoje nejbližší okolí, obmění ty lidi, se kterými se stýká. Je to úplně normální a vždycky, když chci udělat krok vpřed, tak musím něco změnit. A jenom blázen dělá stále dokola ty samé věci a očekává jiné výsledky. A toto řekl Albert Einstein, takže to je asi člověk, kterýmu docela věřím a má docela pravdu. Minimálně nějaký ty teorie relativity docela trefil. Takže tohle to jsou věci, které jako člověk v tom životě dělá. A stejně tak, jako když jde kupředu a mění ty lidi okolo sebe, tak spolu s tím vlastně mění to okolí, které ho ovlivňuje. A další takové moje oblíbené rčení říká, že si průměrem 5 lidí, se kterými se stýkáš nejčastěji. Proč? Protože jednak ty přijímáš jejich názory a hlavně ty jsi jako povětšinou ve skupině lidí, kteří dělají něco, co ty chceš dělat, anebo co ty děláš. A díky tomu, že pravděpodobně děláte podobné věci, tak se vzájemně ovlivňujete a vzájemně si pomáháte nahoru. A vzájemně si pomáháte být lepší, vzájemně si pomáháte dosahovat lepších výsledků, lepších cílů a tak dále. A mi se tohle vždycky osvědčilo a myslím si, že tohle platí naprosto stoprocentně. A tudíž pokud bych chtěl být prostě, nebo pokud bych byl stále s lidma, se kterýma jsem hrával před 20 lety hokej někde na ulici ve vesnici, tak asi bych dneska neměl firmu a nepodnikal bych. Naopak velmi často se setkávám s lidmi dneska, kteří podnikají, mají svoje firmy, jsou konzultanti, mají agentury, mají úspěšné e-shopy a diskutuju s nima, jak řešit třeba nabírání lidí. Teďka aktuálně mají třeba velkým tématem je obchod a budování obchodního týmu ve firmě a tak dále. A tohle jsou všechno témata, které řeším s těma lidma. Asi bych těžko s člověkem, který já nevím dělat truhláře, řešil to, jak dělat obchod. Jo? A on je sám skvělý, geniální truhlář, dělá úžasný nábytek. A vždycky, když přijdu k němu do dílny, tak tam nádherně voní, ale asi mě s tím obchodem moc nepomůže. Takže člověk je průměrem 5 lidí, se kterými se potkává nejčastěji, protože si vzájemně pomáhají a diskutují. Tudíž, když se chci posunout kupředu, tak musím možná i něco opustit. Je to úplně normální. A možná byste se divili, ale Jsou tady lidi, kteří třeba mě píšou, no a Mário, já bych se pustil do toho afilu, ale já nevím, jako prostě já tomu furt nějak nevěřím, to má takovou divnou auru okolo sebe, furt nějaký vydělávání peněz a je to takový jako divný, ale proč ne, jako kdo to říká, že to má divnou auru? Jo, já afil dělám non-stop, prakticky provozujem software, dnes a denně se bavím s desítkama lidí, který afil zajímá, je to normálně seriózní biznis jako cokoliv jiného. A podobně třeba infoprodukty, jo, taky. Účastná aura okolo infoproduktů v Česku, dneska se tady řeší Amazon všude. Ale jako infoprodukt je vlastně jenom médium, je to jenom médium jako školení, je to médium jako knížka, je to médium jako napsání článků, je to prostě, pokud něco vím a znám a udělám okolo toho infoprodukt, tak co by ne, klidně ten výsledek doručím, lidi jsou šťastní, lidi jsou spokojení, dozvědějí si, co potřebujou. A pokud to nevím, pokud ty neznalosti nemám, udělám infoprodukt jenom, abych něco vydělal, tak nic nevydělám, akorát všechny naštvu a budu za blbečka. Takže
V této souvislosti dostávám třeba konzultantů, kteří právě, protože je zajímá strašně, co o nich si řekne v okolí, tak se do těch infoproduktů nepustí. A oni říkají, Mario, já bych tak rád udělal infoprodukt, já bych nemusel dělat prostě třikrát do měsíce to školení a měl bych více volného času. Jo, ale co by o mě řekl ten a ten? Co by o vás řekl? Prostě udělej kvalitní infoprodukt a neřekne o tobě vůbec nic, poklepaj tě po zádech a řekne, jsi borec. A takhle je to podobný prostě ve všech ostatních oblastech. Jako jděte svojí vlastní cestou, to, že někdo jde nějakou jinou, to, že on vám nevěří, to, že on si myslí, že to prostě nebude fungovat, nebo to, že má něco zaškatulkováno jako negativní, že prostě se mezi tím setká jenom s negativníma věcma. Já jsem taky byl na blbým školení, ale protože jsem byl na jednom blbým školení, tak nebudu lidem říkat, aby nedělali školení. Naopak, prostě pozvuje, jako řeknu jim, jo, jasně, pokud to umíš, tak to někoho běž naučit, uděláš tím svět lepší, protože se o tom dozví více lidí, více lidem pomůžeš. Takže zpátky tým myšlence, nikoho nezajímáš, jdi si svojí vlastní cestou, rozhodni se, co chceš, co nechceš, s kým chceš vlastně spolupracovat, s kým naopak nechceš spolupracovat. Jo? Co by si o tom ostatní mysleli, kdybych s tady tím člověkem šel dělat nějaký biznis? Proč ne? Pokud ty vnitřně se s tím OK, pokud je to podle tvých vnitřních hodin, podle tvých vnitřních hodnot v pořádku, tak běž dělat biznis s kým chceš, s kýmkoliv ti to bude vyhovat, je to naprosto v pohodě. No, a to je asi všechno pro dnešek. Takže srte na okolí, srte na to, co vám říká okolí. Jděte svojí vlastní cestou, přitáhněte si to okolí, které vy sami chcete. A ti ostatní vás nemusí moc zajímat. A není to o tom, že byste byli bezohlední na ty ostatní, je to jenom o tom, že prostě vy si určíte tu svoji cestu. A myslím si, že žádný lídr, žádný člověk, který někdy něco ukázal a byl nějaký průkopník, tak vlastně si úplně nějak extra lámal hlavu s okolím. A vzpomeňte si na Jobse. Jo. Prostě když o něm čtete nějaké články, tak všichni ho měli trošku za hajzlíka a tudíž na to okolí tak trošku kašval. Jo. A takhle bychom mohli jmenovat spoustu dalších lidí, takže pokud chcete něco změnit ve svém okolí, okolo svých lidí, ve svém podnikání, odřízněte ty, kteří vám říkají ne, odřízněte ty, kteří vás blokují a jděte svojí vlastní cestou. Septe na ně. A myslím si, že poznáte velmi dobré lidi, no spoustu dalších lepších, než jsou ty, které znáte teďka. Díky a pěkný večer a u dalšího Periskopu. Ahoj.